Ano, už jsem to říkal, je tu poměrně novinka nebo inovátorská věc, která může znít velice lákavě pro rodiče, možnost sledování svých dětí pomocí mobilů. Jenom zdůrazníme, že za první půlrok letošního roku hledala policie 133 pohřešovaných dětí. Předpokládejme, že z této množiny se můžou rekrutovat rodiče, kteří by takovouto novinku využili. Pojďme si podívat na podrobnosti o tom, jak tato novinka vypadá. Paní Irena z Prahy začala monitorovat synův mobilní telefon zhruba před měsícem. I když je jejímu Michalovi už 13, má strach, když se někde opozdí. Měsíční paušál ve výši několika 100 korun bere jako pojistku, která zmírní její obavy. Může se stát cokoliv, ale že můžu hned někam zavolat a ta rychlost dneska, tu službu, která oni nabízejí za 9 sekund, že mi můžou sdělit tu polohu toho dítěte. Já bych se chtěla zeptat na svého syna. On ještě nedorazil domů, jenom mám strach, kde se teď nachází. Své děti mohou sledovat zatím jen klienti jednoho českého operátora. Díky systému archivace dat zjistí nejen aktuální polohu zapnutého telefonu, ale i historii pohybu. V okamžiku, kdy je telefon vypnutý nebo nedostupný, my známe poslední známou polohu a to je v některých okamžicích to nejcennější. Zájem o sledovací zařízení vždy vyvolá nějaký nový případ pohřešovaného dítěte. Kolika lidem firmy své výrobky prodali, říct nechtějí. Odhadují ale, že maximálně se počet monitorovaných dětí pohybuje v řádech stovek. Když jsem zjistil, že mě máma může takhle kontrolovat, tak jsem byl trochu naštvaný, ale pak jsem nakonec souhlasil, protože to může být pro mámu asi lepší. Jenže ne všechny děti ví o tom, že je rodiče sledují. Já se domnívám, že to stále sledování dětí je každopádně porušování soukromí dětí. Proti masovému rozšíření podobných služeb vystupuje třeba i mezinárodní organizace Missing Children Europe. Veronika Kvaková, Česká televize. Na telefonu by teď měl být bezpečnostní expert Martin Klimakovský. Vítejte v našem vysílání. Hezké ráno. Dobré ráno. Je to opravdu novinka? Není to vlastně věc, která s nástupem mobilních telefonů už byla od počátku přítomná jako možná nadstavbová příplatková služba, ale není to úplná novinka sama o sobě? No, novinka svým způsobem to je, protože nejedná se úplně o monitorování mobilního telefonu a potažmo dítěte, ale ten mobilní telefon je jakoby pod dohledem toho operačního střediska a pokud je nějaká možnost, že by došlo k nějaké mimořádné události ohledně dítěte, tak rodiče nebo rodinní příslušníci mohou zavolat na operační středisko té služby a zjistit, kde v tuto chvíli se ten mobilní telefon nachází. Není to tedy tak, že by neustále někdo seděl u monitoru počítače a hlídal trasu toho mobilního telefonu. Ten systém pracuje automaticky a teprve na zavolání o polohu je aktivována a tím pádem je zjištěna operátorem ta poloha. Jak přesně vlastně tento systém je? To je možná obecně technická otázka. Jak přesné je zjišťování polohy mobilního telefonu podle, předpokládám, souřadnic GPS nebo podle souřadnic přilehlých vysílačů? Je to v řádu metrů natolik, že by to bylo schopno najít dítě i v nepřehledném městském prostředí, v tlačenici a podobně? Tento systém právě není přesný jako systém GPS, to znamená, že GPS systém vám lokalizuje na úrovni několika metrů hledanou osobu nebo hledaný mobil. Tento systém využívá vysílačů mobilních operátorů, to znamená, že záleží na síti těch vysílačů. Pokud se bavíme o městské zástavbě, tak je tam, bavíme se o perimetru do 100 do 200 metrů. Pokud bude mobilní telefon někde v terénu, kde pokrytí těmi vysílači není tak husté, tak už se můžeme dostat řádově kolem 500 metrů, 600 metrů. Ale proto, aby bylo určeno, kde zhruba se ten mobilní přístroj s tím dítětem nachází, pro policii případně je tento údaj dostatečný a naopak to chrání, že nezasahuje příliš do soukromí toho dítěte, že přece jenom neurčí přesně polohu, kde v daný okamžik se nachází. Takže říkám, pro tu policii je to dostačující údaj v případně potřeby.
Není to tak, že ale velice brzy si všichni lidé, kteří nemají čisté úmysly, navyknou, že kdykoliv něco provedou, případně, nedej bože, unesou dítě, tak okamžitě vypnou mobil, po případě ten mobil vyjmou z něho baterii, deaktivují ten mobil. Je to věc, která se dá jednoduše tímto způsobem anulovat? Samozřejmě, pokud se mobilní telefon vypne, tak už není na signálu, ale i to, že vlastně detekujeme, kde naposledy ten telefon byl zapnutý, a známe, a ta společnost zná vlastně i historii, která je uložená v databázi, tak i tyto údaje jsou pro policii velice, velice cenné, protože nemá žádnou jinou možnost, jak se k těmto údajům dostat. Samozřejmě vypnutí telefonu je trošku problém, ale říkám, je tam i o tu historii, která v tom pátrání policii může velice pomoct. Mimochodem, jak snadné je tu službu deaktivovat z hlediska uživatele mobilního telefonu? Předpokládám, ten chlapec vlastně v reportáži to tak trochu naznačil. Jeho pocity byly, alespoň jak je prezentoval, smíšené. On říkal, moc se mi nelíbí, že mi maminka sleduje, ale když to musí být, tak to musí být. Dá se to nějak z hlediska uživatele, předpokládám, že 10leté dítě už trochu umí s mobilním telefonem, dá se to z hlediska uživatele nějak snadno deaktivovat nad rámec toho, že se mobil vypne? Deaktivace není tak snadná. Samozřejmě, že deaktivovat můžeme jakýkoliv systém, ale není to jednoduchá operace. A právě služba má podmínku, že od určitého věku má souhlas rodičů s používáním u svého teenagera. Takže tam se pracuje i s tím, že ty děti si uvědomují, že jim hrozí nějaké nebezpečí a že to primárně není na to, aby byli neustále pod dohledem, ale aby byli v dosahu nebo aby se vědělo, kde jsou, pokud by jim něco hrozilo. Martin Klimakovský, bezpečnostní expert, děkujeme za vaše názory. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.